Byly časy, kdy trh ovládla mocná banda pod vedením strachu, monopolu, průměru, neznalostí a arogance. Zákon pro ně byl jen kus bezcenného papíru, odvahu zaslali do penze, logiku zavřeli do blázince, kde se opravdu zbláznila, biznisu osekali křídla a šoupli ho do slepičárny. Humoru vytrhali zuby, aby nikoho nezranil. Hrdí Češi se zavřeli a zamkli do svých domovů, kde jen nevěřícně kroutili hlavami. Venku hlídkovali krvelační focus groups, připraveni umlátit každého, kdo vystrčí hlavu ven a řekne si nahlas, co myslí. Ale pod povrchem rostla nespokojenost a vzdor. Něco se připravovalo. Připravovalo v kuchyni. Skupina vyšinutých kuchařů, kteří prošli tvrdým tréninkem v kempech LB, CGRS a McR, se rozhodla vzít věc do vlastních rukou. 14.1.2010 založili tajnou organizaci Kitchen. Začali míchat, mixovat, mlít, šejkovat, kombinovat, sekat, opékat, otáčet, přetáčet, obalovat, nadívat, zavařovat, převařovat, konzervovat, kandovat, flambovat, zdobit, garnírovat, servírovat, pasírovat, odkrývat, vláčet, stáčet, svíjet, přelívat, ohřívat, prosívat, cedit, otvírat, rolovat, motat, loupat, prošpikovávat, udit, vařit, smažit, pražit. Dokud se nezačne kouřit, dokud nezačne stoupat pára, dokud se olej nerozpálí, dokud se neudělá velký oheň, kolem kterého se shromáždí všichni odpůrci průměru. Protože tady jde o všechno. V sázce je budoucnost kreativity. Kitchen. Serving creativity.